Jedná se o změnu vlastně v tom smyslu, že bychom tady úplně změnili ten systém toho svozu komunálního odpadu, ale jedná se spíš o takové rozšíření toho systému nakládání s odpady. Ten systém, který vlastně nám do dneška funguje, systém svozu separovaných odpadů v pytlích od domácností, tak ten už tady je poměrně dlouhou dobu, je tady určitě více, jak řekněme, 12 let. A my se ho snažíme pouze vylepšit tím způsobem, že motivujeme občany k tomu, aby víc třídili tím způsobem, že jim dáváme na výběr možnost, nebo dáváme možnost výběru odpadové nádoby na komunální odpad. Jo, že třeba občan vlastnící nemovitost v naší obci je povinný mít k té nemovitosti nádobu o nějaké velikosti. Má na výběr od 80 přes 120 po 240 litrů. A jestliže ty lidi na té nemovitosti, kteří tam bydlí, jsou schopni vytřídit maximální množství vlastně těch separovaných odpadů, tak nepotřebují velkou popelnici, stačí jim třeba 80 litrová popelnice. A u nás se ten poplatek odvíjí právě od velikosti té nádoby. To znamená, za litr svezeného odpadu vlastně inkasujeme od těch lidí 10 korun ročně. To znamená, 80 litrová popelnice stojí 800 korun na rok. Na tu nemovitost. Když tam je 5 lidí na té nemovitosti, tak ten poplatek na jednoho dělá necelý 200. Jo, takže to už je dostatečně motivující k tomu, aby ty lidi prostě ten odpad vytřídili, aby neházeli všechno do toho komunálu. Na ten separovaný odpad poskytujeme pytle a ty pytle dáváme zdarma a v takovém množství, jak si ty lidi řeknou. Naší obci to přineslo hlavně snížení produkce komunálního odpadu a samozřejmě vyšší produkci separovaného odpadu, což sebou nese i výhodu tu, že dostáváme finanční příspěvky pak od společnosti Ecocom za tu separaci a tyto prostředky pak můžeme použít následně zase do toho odpadového hospodářství. Náklady na odpadové hospodářství máme pokryty hlavně teda z výběru poplatků za svoz komunálního odpadu, to tvoří tu větší část. A pak druhou, ale velice podstatnou část tvoří příjem za separaci odpadů, tedy od společnosti Ecocom. Z těchto vlastně dvou zdrojů je pokryto veškeré odpadové hospodářství. U nás jsme udělali jednotnou cenu za všechny nádoby, a to znamená 10 korun za litr obslouženého objemu na rok. Aby jsme vyřešili tenhle ten problém, tak jsme poskytli těmto občanům finanční příspěvek ve výši 400 korun. Komunální odpad se sváží v intervalu jednou za 14 dní. A samozřejmě jsme i tady řešili možnost třeba týdenního svozu, takže jsme si dělali anketu v obci, protože někteří občané požadovali týdenní svoz. Ale na základě ankety nám vyšlo jednoznačně svoz jednou za 14 dní. Lidé mohou bioodpady odvést do jednoho ze tří sběrných míst, které v obci máme. Máme tam obsluhu toho sběrného místa a určené hodiny, kdy to místo je obslouženo. Tam to mohou občané zcela zdarma odvést. A druhý systém je ten, že když se někomu nechce jezdit a chce trošku pohodlnějš tyto odpady ukládat, tak si může koupit nádobu. Na bioodpad je to vlastně taková ta klasická hnědá popelnice a tu má pak doma a tam probíhá svoz jednou za 14 dní. Tak vlastně máme čtyři základní komunity, které se třídí do plastových pytlů, a to je papír, plasty, tetrapaky a kovy. Probíhá v obci 14 vozů za rok, takže není pravidelný. Máme v letních měsících více svozů, protože tam ta potřeba vlastně lahví, PET lahví je poměrně vysoká. Když jsou ty velké teploty, tak lidé mají větší spotřebu, takže tam to je nastaveno ten svoz jednou za 3 týdny, jinak je to jednou měsíčně a dohromady těch 14 vozů.
Sklo separujeme na veřejném prostranství tím způsobem, že máme zvony nebo takové ty velkoobjemové nádoby na, jak na bílé, tak na barevné sklo, takže se snažíme i tyto dvě komodity oddělit, aby se nám neslučovaly. Na textil je nejenom samozřejmě použité, ale i to, co se dá jako běžně ještě dál upotřebit, tak tady máme dva kontejnery, jeden ve Starém Hradišti, jeden v Brozanech. Jsou veřejně přístupné a samozřejmě lidé to tam mohou uložit. Lidé také mohou odevzdat kartridže a tonery zde na obecním úřadě ve Starém Hradišti a pak také v Brozanech v místní knihovně. Drobné elektro a baterie mohou odevzdat taktéž tady na obecním úřadě ve Starém Hradišti, opět v Brozanech v místní knihovně a také ještě v Hradišti na Písku, což je další naše místní část, a to v hasičském klubu. Drobné elektrozařízení je možné také odevzdat tady na obecním úřadě, pak také ještě v hasičském klubu v Hradišti na Písku, a jinak větší elektrospotřebiče, na to tady máme dvě taková sběrná místa, do jednoho dáváme televize a do druhého dáváme tady ostatní a také ještě pak nadměrné spotřebiče. Přepálený olej, ten nesvážíme, ale lidé nám ho nosí buď sem do sběrného místa na obecním úřadě, anebo pak ještě do sběrného místa v Brozanech. U nás rozhodně toto platí, protože ten vývoj těch poplatků má sestupnou tendenci. Od roku 2006 je to stále, každý rok je to méně a méně. Takže pokud lidé budou separovat, ten příjem za separaci odpadu bude použit dále do toho odpadového hospodářství, takže rozhodně to smysl má a lidé tím určitě ušetří. Veškeré informace o třídění jak komunálního odpadu a nakládání s ostatními odpady se dozví na našich webových stránkách, kde v sekci odpady je spousta článků a popisy toho, co má například přijít do separovaného odpadu, jak jsou třeba označené plasty, jak se označuje papír, tetrapaky a samozřejmě další odpady. Jsou tam odkazy na to, kam může ten člověk uložit i třeba odpad, který není určený pro separaci, to znamená nějaké velkoobjemové odpady. Na to máme zase smlouvu s městem Pardubice, kde lidé tyto odpady můžou ukládat do sběrného dvora v Draškovicích. A opět zcela zdarma, pouze se prokážou občanským průkazem a odpad tam pak mohou uložit. Takže je tam spíš taková ta snaha ukázat těm lidem, že to, co tady vlastně my produkujeme za ten odpad, že to je naše zodpovědnost a měli bychom se chovat zodpovědně vůči tomu našemu životnímu prostředí, vůči planetě.